Nejde levo. Ne, oni jsou fakt dementní, ty vole, to může napsat 100krát, ale to stejně nechají. Dává se. User was moved out of your channel. Jeden má ping 500, koukám. Cíl zaměřen. Pohoda, jeden má ping 500. Jdi. Pojďte zase to camp. Má power. Jeden běžel na mate, je nahitovaný, brutálně. Pej, tak se snažte, vole, mrtvý první. Druhý je na krátký. Mise úspěšná. Všichni nepřátelé byli eliminováni. Veď, Ferom. Cíl zaměřen. Máš zelenou. Jdi. Hozen granát. Blesk nehraje. To hrajeme ve třech. Kurže, takový cheater. Na bejzu jsou dva. Tebe? No co? Teda. Je to dobře. Cože? Levo, nalevo. Máš ho venku na midu. Mise selhala. Naši To je. jednotky byli eliminováni. Já mu střelil do hlavy. A ten první odtyp musí být hodně šťastný, protože má lucky pointy. Ten druhý byl taky 3 killy, ne? A ten první 1-1-1. No, ten druhý cheat. Jak to víš? Poznáš. A jak cheatuje? Tak Haxor. Cože? Odkud? Zajistili jsme cílový objekt. Ještě jeden jde dole. Jsi jen pro něj, ne? Mise úspěšná. Všichni Chtěl nepřátelé bych, Benny. byli eliminováni. Jo, no. Ale Benny. Cíl zaměřen. Máš zelenou. Jdi. Dobrá. Jste mě na té mapě samotný, já jsem zapal aimbot, tak já ještě chtěl. Nechtěl bych. Blížké do sekundy, do poslední sekundy. Byl. O jasný! Opalakar. Na dlouhý. Mise úspěšná. Všichni Podle mě má nepřátelé tady ten byli eliminováni. full lag, ten fakt něco má, ale. Proto se ani netrefil. Cíl No ale kdybys zaměřen. viděl, co Máš udělal zelenou. tomu Pinkymu. Jdi. Já vím, no, mě taky On to podle mě předěl, čekal, jsem že dal, tam nevím. bude. Čekal A taky někdy takhle jako cituju, jestli tam bude nebo ne, ale začnu. Ty koro. Aha, invisible fire, tak proč ne, no. Mě to neukázalo vůbec číslo. Mise úspěšná. What? Všichni Co si krásně nepřátelé vydal 3. byli eliminováni. Jo, jako já předtím na začátku. Cíl zaměřen. Máš zelenou. Jdi. Já nic nemám, ale. Jeden proběh. Běží Já nahoru si do zahrát baráčku. nemůžu, takže co? Hej kámo, tak to ne. A
mě zabije prvního ne. Stejně nabím. Jeden tady proběh, ty vole, nevím kam. Pičo má hytek prase. Kde? Vlevo na schodech od Caesaru. Pravo, Jsi říkal vlevo? říkám vlevo na schodech. Naše No, vlevo na jednotky schodech. byly Ale to je tady nalevo, eliminovány. víš co? Tak já nevěděl, z které strany přijdeš. No, Cíl Jo, zaměřen. zase je to Máš špatně, zelenou. vole. Tak já Jdi. ti poradím, zase je to špatně, no. ty jsi mi řekl úplně druhou stranu. No tak dlouhý nebo na každý to krátký, myslí jinak, to? každý to myslí jinak, že jo, tak jako. Tak od toho je krátká a dlouhá. A když se vás to je jedno. Kámo. To dáš, no. Přebíj si. Stejně nabím. Narašni ho. Vyraží ho má malo HP, prostě. Pod útokem. Mise Ty selhala. krávo. Naše jednotky byly eliminovány. Byli eliminovány. Máte Cíl v zaměřen. češtině. Máš zelenou. Jdi. Já to mám češtinu. Jo. Taky. Čeští. Hrozí výbuch. Granát. Je. Hej, kámo, ten Jdeme. náš zapl hacky, on není vůbec na mapě, vole. Tam vůbec nikde nebyl. To dneska nebaví ty celé. Jinak na dlouhý, jo? Mise úspěšná. Nice. Všichni nepřátelé byli eliminováni. Pojďte, to dáme. Cíl zaměřen. Máš zelenou. Jdi. Nejsou zase těžký. Náš ještě jeden si jde. Ne, Jsem já. jde po schodech. A to zbyl ty, jo. Kurva. Mám málo. Ne. Lesku tady. Máš tam dva. Jeden. Mise selhala. Naše Nevím, jednotky jak to byly vidíte vy, ale mě to eliminovány. dvakrát ukázalo křížek. To je jedno, až si famase. Je dobrý. Tam Ne, zakempíme jebu nahoře. na to, vole, já Ale budu máš hrát s tím, 5. čím chci já. Bylo by dobrý, Spatřen kdybyste pohyb teď nepřítele. porazili Udržují 10-4. vizuální kontakt. Těžko. Bylo pěkný. Už jsem musel víc hrát. Hozen granát. Půjdou z midu. Krátká. Nice. Tu na dlouhý. Jsme Ty pod vole. útokem. Nepřítel získal cíl. Odstup a zajistí objekt. Nabím. Mise úspěšná. Nice. Všichni nepřátelé Jo. byli eliminováni. Natáčíš, jo? Spatřen pohyb nepřítele. Udržují vizuální kontakt. Aspoň, že hraju.
Doufám, že na YouTube ne. Krátka. Jo, na YouTube. Krátka, 1 nebo 2. Lesky z alfa masy, bude lítat. Ty vole 2. Doufám. Tak do piče, on má prostě termíček. To F. Nepřítel získal O, tady cílový ten objekt. narko, ten má Zastav damage. jej. Určitě trhá. Tudy se měl běžet. No. Už tam čeká. Běžel, to To dáš. Mise Nice. úspěšná. Všichni To nepřátelé ani neví, jak to byli dostal. eliminováni. jo, no já taky ne. To je mačko. Spatřen pohyb nepřítele. Udržují vizuální kontakt. Pojďte za kempy. To rašujete všichni. Jako musím přiznat, že s váma se hraje dobře, jako no. Půjdou přes dlouhou. Já si se pak budu prohodit s někým do nás. Jo, si s náma blbě hraje. Zatím jo. To jsem měl dobrý meče, ale když Byly tam teď to dva. s váma tévo, tak je to o hodně. Cože? To sorry, Barry. Protože my hrajeme proti těžším. Jenom, že víš co, oni mají taky takhle lehký a Nekecejte mu mohli do je dát. toho, ticho, ticho. Mise Nice. úspěšná. Všichni nepřátelé byli eliminováni. Tady. Cože bychom to fakt dali? 10-4? Spatřen To pohyb jo. nepřítele. Udržují vizuální kontakt. Dobrý by to bylo. To jo. To granát. Od koho? Od Fenoma. Je. Jo, ale můj granát to od tebe odrazil. Já jsem hodil. Klidně nabím. Jdeme jít tam dvakrát. Se selhala. Sorry. Naše jednotky byly eliminovány. To si nedáme, Běhl. 10-4. Tak, 10-5 no. Spatřen pohyb Ty se nepřítele. neřekl. Mě vůbec Udržují to nikam vizuální nejde, ty kontakt. vole. To musí mít asi Petr, zase ty hrát proti dolů, jo. pořádně. Mně sere, že tady nemám Krista. Mě připomínáš Lukase Bruta. Proč? Hlas. Co? Mě připomínáš hlas Lukase Bruta. Jeho hlas. Nepřítel postup a zajistí objekt. A sakra velký. Bere sejzu. Ne, nebere. Dynamit. Kurňa. Jak věděl, vole, že tam půjdu? Je trošku Ne, ten houslej. nekempy. Jdi za ten keř. Nebo si vlez tamhle Nepřítel dovnitř, získal tady. cílový No, objekt. proti dveří. Zastav jej. Tady jsem vždycky já, to je dobrý. Problém je, když jde záda. Co no? Jdej si tu pravou spíš, aby tě neskočil. No. Mise úspěšná. To je dement. Všichni nepřátelé byli pak eliminováni. Ale jak jsem úplně koukal, ne? Říkám, Jo. ale představ si, že by ti nikdo nic neřekl, asi by zůstal Spatřen tam. pohyb nepřítele. Udržují vizuální kontakt. To bylo tuplem pod to vyhale. No, A mě raštou, vole.
zkrátka asi 1 nebo 2. Ty vole, nice. Wow. Cože? Odkud? Máš ho tady hned. Vlevo. Děkuji. Granát, kryj se! Běž nám, běž nám. Kryj se! Jde ti. Ne, je nahitovaný. Podáš. Je nabít. Nic, no. Se na granát. Nice. Midu. Vlastně se. Jsi si tam? Dáš, pojď. Musíš. 10-5. Přebíj se. Ale mohl vyraznout. Mise selhala. Oh. Naše jednotky Měl byly laker, ale. eliminovány. Tady to... A mě zabilo, jak jsem hodil granát. Mě zajímalo, kolik Spatřen má pohyb ty. nepřítele. Bylo. Udržují vizuální kontakt. Hozen granát. To pěkný konec, nemusí být za nic a tak Je nabím. Tak se umí. Útokem. Ty vole. Běží na dlouhou. Já Hitler. Trošku. Ještě jeden. Ještě jeden. Počkej, Rádku, já tam běhnu. Tak to vzal přes mě. Dva. Hovno, 3, vole. Ty Mise krásu, selhala. kolik Cítil ani má. Naše jednotky byly Asi budu eliminovány. SGčko. Tak 10-7, ne? Dáme. Spatřen pohyb Z nepřítele. 10-4 je to Udržují 10-7, to vizuální nevypadá. kontakt. Blbě. To je dobře. Šance tam je pořád dost velká. Cože? Šance tam je pořád dost. Klidně nabím. Go tango je dole. Jdou zkrátký. Oh, no, jo, zkrátký. Nešel zkrátký, jeden z dlouhý. Já tohle, ale Vole, já mi tohle teďko mapu nejde. nemám rád. Nepřítel získal cílový Já objekt. taky ne. Rádku, jdi. Zastav jej. Běží. Běž. Běž, už ti proběh. Za mě Páš. to nestíháš. Nestíháš. Mise selhala. Jenom len, To. rád, Jednotky musím Teď byly nevystřelil, to eliminovány. úplně nevypadalo. Spatřen Bylo pohyb už nepřítele. Udržují Už se vizuální zvětšil. No kontakt. a to musíme dát. Tak já jim udělám to stejný, co udělali oni mě. Nice. A je to naše. Nice, Benny. 2 dosek. 4-2. 4-1. Mise úspěšná. Nice. Všichni No a? nepřátelé byli eliminováni. Já se jdu na obě dva. Okay. Jo, já si dám chvíli přestávku. To je ta ploutev tam, no. Jak jsem přišlápnul tou ploutvýho.